Milí posluchači, já vás vítám. Je středa 14. února 2024. A jak je známo, tak dnes se slaví svatý Valentýn, svátek zamilovaných. Já vám zde pustím další část semináře Evropa a svět 2030. Je to část druhého panelu. Tentokrát ten druhý panel musíme udělat na dvakrát, takže uslyšíte první tři řečníky a další poslední část potom bude příště. Já jsem nechala celé úvodní slovo, tedy zahájení druhého panelu, uslyšíte Vladimíru Bondarenkovou, která ten druhý panel moderuje, a tím pádem budete vědět, na koho se máte těšit příště. Takže přeji pěkný poslech. Dámy a pánové, vážení hosté, jako moderátorka druhého panelu semináře s názvem Evropa a svět 2030 nyní zahajuji druhý panel. Tento panel se bude věnovat vědecko-technickým pohledům na další roky tohoto desetiletí a toho, kam může vývoj obecně ve světě, v Evropě a zejména v České republice směřovat. V tomto panelu obsáhneme témata biotechnologie, různých oborů moderní techniky, digitalizace, kyberbezpečnosti, ale třeba i demografie. Zajímavá jistě bude i úvaha o tom, že není jeden scénář, který se jistě realizuje, jak nám předkládá třeba Agenda 2030, jejíž kritické zhodnocení jsme vyslechli v prvním panelu nejen od pana Michala Semína. Naopak objevuje se několik možných cest vývoje a nevíme, kterou z nich se třeba právě Česká republika vydá. Proto je vhodné si ty varianty umět představit a připravit se na možná rizika různých směrů vývoje naší společnosti. V tomto panelu vám 6 odborníků představí své příspěvky. Po nich bude následovat společná diskuze. Konkrétně nejprve pan doktor magistr Dušan Kalášek uvede svou predikci rozvoje České republiky z pohledu dynamiky růstu společenských a technologických změn. Pak docent doktor Bohumín Štědroň, kandidát věd, upozorní na technologické trendy a zmíní možnosti reformy politického systému. Profesor inženýr Jaroslav Petr, doktor věd, nastíní potenciální vývoj v oblasti biotechnologie, v čemž ho doplní profesor doktor Jaroslav Turánek, doktor věd. Magistr Jiří František Potužník pak pronese příspěvek s názvem Česko 2030, tři scénáře vývoje ČR. A na závěr doktor Marian Kechlibar, PhD, zhodnotí dopady budoucích technologických změn na demografickou situaci v České republice. V tomto panelu znovu uvidíte, že naše semináře, tedy semináře poslanců hnutí Svoboda a přímá demokracie, nejsou jen úzkým názorovým fórem, jak to vidíme u naší politické konkurence. Naopak se snažíme propojovat svět vědy, univerzit, veřejné správy a podnikání a prezentovat zde různé pohledy a názory na věc. Neboť demokracie je diskuze. Nyní prosím prvního řečníka, doktora magistra Dušana Kaláška, k řečnickému pultíku. Pan doktor Kalášek je předsedou agentury rozvoje a podpory kritické infrastruktury. Zároveň přednáší na Fakultě informačních technologií na Vysokém učení technickém v Brně a v Praze pak na European School of Business and Management. Pane doktore, máte slovo.
Jak já si převezmu slovo, děkuji vám mnohokrát. Chtěl bych, vážené dámy a pánové, poděkovat na úvod panu poslanci Zlínskému a paní poslankyně Pošarové za to, že mě umožnili, abych vám dnes přednesl svůj příspěvek, jak říkala paní doktorka Bondarenková, na téma predikce rozvoje České republiky z pohledu dynamiky růstu společenských a technologických změn v uvozovkách o digitalizaci, kyberbezpečnosti a umělé inteligenci. Tím také děkuji paní doktorce Bondarenkové za vynikající support a spolupráci, kterou jsme věnovali tady tomu dnešku. Já jsem se na vás velmi těšil a tak, jak je o mě obvykle známo, kdo mě už zná trochu z těch přednášek, tak ví, že rád používám kvízy na úvod, ale tentokrát, protože mám nedostatek času, dostal jsem jenom 15 minut a pro nás akademické pracovníky 15 minut přednáška je strašně krátká, tak já nebudu dávat žádný kvíz, koho poznáte tady na tomto obrázku, ale jedná se o významného člověka a já, protože to téma zní predikce neboli předpověď, tak vím, že z minulosti lidé se často obraceli na hvězdopravce, astronomy a různé ty mágy, tak jak tady pan poslanec Zlínský už říkal. A právě tento významný člověk je americký astronom, byl, už nežije, americký astronom Carl Sagan, který řekl krásnou větu k té predikci. Mně se to velmi líbilo, proto se s vámi podělím. On řekl, že předpověď, jejíž platností jsem si prakticky jist, zní, že nejúžasnější objevy, které na nás čekají, jsou ty, které dnes nedovedeme předvídat. No, doufám, že po mně nikdo nebude chtít, abych vám tady vyjmenoval konkrétní technologické novinky, které se čekají ve vývoji zhruba těch 7 roků dopředu, abych vám tady jmenoval jejich jména, těch novinek a tak dále, protože ani já to nevím. Samozřejmě, že nějaké informace z toho vědecko-technického světa mám, rád se s vámi o ně podělím, to, co vím. Nicméně neočekávajte ode mě, že dnes budu něco kritizovat. Myslím si, že každý si tu kritiku najde v té přednášce sám, uvidíte sami, ale taky zároveň nebudu nic chválit. Nemůžu, protože opravdu ten vývoj je velmi rychlý, je velmi dynamický. A protože obsah té mé přednášky jsem zvolil do 4 takových bloků. Prvním blokem je to, co je dynamická společnost. Já tady budu mluvit o současném vývoji nikoli v technologii, ale lidstva. Jde o informační společnost. Druhým blokem je teď už ta technologická stránka a to je digitalizace Česka. Třetí blok na tu digitalizaci navazuje a je to lidský faktor a práce, protože přece jenom práce od nás vzdaluje 3 velká zla, nudu, neřest a nouzi, tak jak řekl významný filozof Descartes a my nevíme, jak a co teda práce do budoucna v digitalizovaném světě pro nás bude znamenat. No a poslední 4. blok, to je v podstatě konec, je to učící se společnost, tak jak uvádím tu první informační, tak ten poslední blok je o tom, že Bill Gates nám řekne, co si pod tím pojmem představuje. Uvádím spoustu takových, řekněme, významných osobností a jednou z nich je Frank Webster, který jako anglický sociolog nám předznamenal trochu popis toho, co se ve společnosti děje. On v podstatě řekl, že kvantitativní proměna informací s sebou přináší kvalitativně nový typ společnosti. A říkáme jí, že se jedná o informační společnost. Někdy se také potkáme s výrazem digitální společnost. To s sebou samozřejmě přináší různé nové druhy přístupů a budeme spíše považovat ten přístup technologický, ekonomický, přístup z hlediska struktury zaměstnanosti, přístup prostorový a přístup kulturní jako inovátorský směr naší společnosti. Jenom krátce u toho technologického je to o všech těch digitálních záležitostech a o všech těch aplikacích, které dnes a denně zažíváme. Ekonomický, tak kdyby tady byla paní docentka Švihlíková, tak vám potvrdí, že dnešním základem sektoru je sektor informačních statků a služeb. Také už tady bylo
bylo řečeno, že informace jsou dnes jednou z nejdražších komodit. Já bych jenom doplnil hned po životě a zdraví člověka. Ten přístup z hlediska struktury zaměstnanosti, připravil jsem si pro vás zajímavé konkrétní údaje o tom, jaký je vývoj do roku 2030 v České republice v souvislosti s digitalizací v pracovním trhu České republiky. No a prostorový, tady předpokládám, skoro všichni jste viděli, že i v průběhu řečnění mých předřečníků, tak spousta lidí se v prostoru, nikoli v tomto, ale v kybernetickém prostoru pohybovalo tím, že jste si přebírali různé zprávy, SMSky a tak dále. Takže změna prostorového přístupu k komunikaci tím, že se dostáváme spíše do kyberprostoru. V souvislosti s tím nám přichází úplně nový přístup změny do roku 2030 v kulturním prostoru. Ten kulturní prostor, stále větší informační tlak, je stále více informací ve formě reklam, různých sdělení, reelů, různých streamů a to nám samozřejmě přináší i změny našeho myšlení, chování a také změny nutnosti digitalizace. Já jsem tady už asi třikrát zaznamenal, že předřečníci mluvili o světovém ekonomickém fóru ve švýcarském Davosu někdy 15. ledna, které bylo zahájeno. A protože jsem to trochu studoval, tak musím poznamenat, že letošní Davos se nese v duchu základního tématu, a to je permakrize. Permakrize, neplést si to s nějakým permafrostem, ale permakrize, to je vlastně permanentní krize, kdy vývoj světa jde tak, že globální krize střídá další globální krizi. A my máme tři základní body, které na Davoské konferenci nebo fóru se probíraly, a to je téma válek, to nás pro dnešek zajímat nebude. Sociální nerovnosti, to nás pro dnešek zajímat bude, protože tam se budeme bavit o tom, jak digitalizace pomáhá vyrovnat svět chudých a svět bohatých, no a také o těch technologiích samotných. Já jsem říkal, že spoustu zajímavých osobností vám tady přednesu dnes a i bez popisu byste možná poznali Billa Gatese. Někteří ho milují, někteří ho z duše nesnáší, to tak prostě bývá, ale on v roce 1999 napsal velmi zajímavou knihu, která se jmenuje Biznis rychlostí myšlenky a ne jak uspět v digitálním věku. Představte si, že v letošním roce je to přesně 25 roků, co tento člověk předvídal vývoj informačních technologií a také vývoj kybernetických aplikací nebo kybernetického prostoru. A docela se trefil, musím říct, že celou knihu jsem pročetl jedním dechem. Už v tom roce 1999 do dnešního dne si spoustu věcí pamatuju a mohu stejně jako porovnání Gilles Verna, tak porovnání těch předvídavých záležitostí Billa Gatese porovnávat. Možná si můžete přečíst jeho krásnou větu, se kterou souhlasím. Vaše schopnost sběru, zpracování a využití informací rozhoduje o tom, zda budete patřit k vítězům nebo k poraženým. Přijmeme-li digitální věk za svůj, můžeme zesílit jeho pozitivní účinky a zmírnit jeho problémy, k nímž patří například ochrana soukromí nebo propast mezi bohatými a chudými. A on s touto myšlenkou také v Davosu letos vystupoval. Co je velmi důležité, tak v druhém bloku chci vám trochu zveřejnit konkrétní fakta a data do roku 2030 o digitalizaci, a to konkrétně Česka ve srovnání s Evropou. Evropu mám na mysli Evropskou unii, protože my ty konkrétní údaje už takový jako máme trochu. Nejprve si pojďme ujasnit, co je digitalizace. Existuje obrovské množství různých termínů, jaké popisují tu digitalizaci jako proces. Nicméně v digitalizaci skoro vždycky jde o převod vložených informací a dat do číselné digitální podoby. A jaké je možnost, jaké jsou možnosti využití a výhody digitalizace? Asi většina z vás něco kopírovalo, něco ukládalo, vyhledávali jste, editovali jste, samozřejmě je možné dělat analýzy, statistiky, grafy, různé reporty. K tomu patří také právě ta digitalizace a výhodami bývá často úspora času. Nemusíte nic psát 3x, 4x, 10x, jenom to skopírujete. Když se ptali někdy v roce 1998 Billa Gatese v Holandsku na předvádění Windows 98, čeho si nejvíce váží na Windowsech, tak odpověděl novinářům, nejvíce si vážím CTRL-C a CTRL-V.
No, jednoduchá odpověď a myslím, že docela logická. Samozřejmě, že výhodami digitalizace bývají také konsolidace úspor nákladů, zvýšení konkurenceschopnosti, kvalitnější komunikace a vytváření nových pracovních míst. Tady to dám trošku do uvozovek, za chvíli uvidíte. A samozřejmě pokrok ve vzdělávání. Ten, kdo se chce vzdělávat, tak tam pokrok uvidí, ten, kdo nechce, tak logicky vymlouvat mu to nebudeme. V každém případě jdeme do konkrétních údajů. Existuje úřadem vlády stanovený strategický plán digitalizace Česka do roku 2030. Zadání znělo jasně od pana poslance a paní poslankyně vývoj do roku 2030, takže já jsem si vzal prostě 2030 a strategický plán digitalizace vypadá, a tady se dostávám k tomu, že kritizovat to nechci, nicméně vy si možná nějakou kritiku sami najdete, vypadá následovně. Tady má čtyři základní cíle. Ten první cíl je digitální dovednosti a máme tady grafy a ukazatele, které nám popisují, jakými cíly ve srovnání s Evropou má Česká republika do roku 2030 v základních digitálních dovednostech lidí. Cílem Evropské unie je 80% populace ve věku od 16 do 74 let, alespoň základní digitální dovednosti. Kdo by měl zájem, můžete si na www.digitalnicesko.cz udělat testy, já jsem si je dělal. Musím říct, že teď bych to chtěl komentovat, ale není to opět kritika. Nejdříve jsem si ty testy udělal absolutně anonymně a pak jsem si je udělal pod svým jménem, protože z toho vyleze certifikát a říkám si, že každý papír k něčemu dobrý. Nicméně u toho prvního testování anonymního jsem měl úspěšnost 95%, u druhého už mého úspěšnost 85%, takže jsem to nebral. Nicméně já osobně nemám rád testování a když přednáším a následně potom zkouším, tak mý studenti ode mě testování nejsou. Odpověď proč je jednoduché. Nepřináší mi to vůbec reliabilitu, to znamená nepřináší mi to, že já v těch testech nevím, jestli se ten student to opravdu naučil, nebo má tahák, nebo si memoroval do paměti různé možnosti odpovědí na dané otázky. Ale když s ním vedu rozhovory a když si ho proklepnu takzvaně, tak já získám v tom lidském přístupu mnohem větší feedback, tedy zpětnou vazbu od toho studenta a mám možnost posoudit, zdali ten člověk tomu rozumí, anebo jenom se to polopaticky naučil mechanicky a digitálně odpověděl A, B, C, jedna možnost, dvě možnosti, tři nebo žádná, čtyři a tak dále. Nicméně základní digitální dovednosti, já pevně věřím, že do toho patří aspoň zapnout si počítač. Další kategorie v digitálních dovednostech je počet ICT specialistů. Je žalostný propad v České republice, a zase není to kritika, ale cílem je Evropské unie je alespoň 20 milionů ICT specialistů zaměstnáno v Unii. Podívejme se na to, jak to vlastně vypadá, že v České republice je naším cílem dostat se do stavu 7% populace. Jenom 7. Evropská unie má 10%. Jenom 7%. My jsme měli nedávno zajímavou konferenci na téma NIS 2 a kybernetická bezpečnost. Tady bylo to 9.1. a narazili jsme na informace z NUKIBu, Národní úřad kybernetické informační bezpečnosti, který uvádí, že na to, aby evropsko-unijní směrnici dokázali tady naši čeští specialisté v kybernetické bezpečnosti zajistit, tak je zapotřebí 8 tisíc kybernetických specialistů pro Českou republiku. No kde to vezmeme, jo? Já nevím, ale učím na vysoké škole a za těch letos už 19 roku na Fakultě informačních technologií mě prošlo rukama asi 1500 až 2000 takovýchto kybernetických specialistů, ale oni se nezaměřují jenom na kyberbezpečnost. Tak, vezmu to opět velmi rychle letem a světem. Tady máte možnost se podívat na budoucí predikci do roku 2030 v digitální infrastruktuře. Gigabajtové sítě máme samozřejmě v plánu se nějak dostat do té struktury těch 10%, to znamená
moment do té struktury 100%, skoro 100%, což je 95% cíl České republiky mít pokryto gigabajtovými sítí Českou republiku. Stejně tak máme velký cíl v pokrytí 5G. Tady u toho pokrytí 5G je to dokonce do roku 2030 100%. V rámci strategického plánu ve třetím cíli je digitální infrastruktura podniků cloudovými službami poskytovanými. U tady toho se trošku zastavím, protože ty podniky, které nevyužívají cloudové služby, k tomu mají určitě svoje důvody. Já to nechci tady technologicky rozepisovat, co znamená architektura sítě a tak dále. Je to všechno náročné nejenom na organizaci, na personál, ale taky na finance. Takže cloudové služby jsou velmi časté služby, které mohou poskytnout tu náhradu finančních nákladů, ale neví se o tom až tolik, takže to není tak rozšířenou záležitostí jako v Evropské unii obecně. Data velkého objemu, vidíte opět, že cílem Evropské unie z daty velkého objemu je dosáhnout nějakých 75% podniků, které využívají služby typu cloudové služby, data velkého objemu a umělou inteligenci. A my jsme někde úplně dole, Česká republika si dala za cíl v datech velkého objemu jenom 25%. Co je opět velmi zajímavé, tak my se teď všude kolem bavíme o umělé inteligenci a cílem Evropské unie je v umělé inteligenci při nejmenším 75% podniků v Unii, aby využívalo samozřejmě i tu umělou inteligenci, ale tady my máme v České republice jenom 16% podniků. Myslím, že v tomhle zaostáváme hodně, ale neberte to prosím jako kritiku. V digitální intenzitě podniků, což je vlastně zabezpečení toho podniku, komerčního subjektu nebo výrobního podniku určitými datovými toky, tak opět snaha je dostat se k té příčce nebo klaťce Evropské unie. My se budeme snažit o 80%. Tak ve čtvrtém cíli, což je online přístup nebo digitalizace veřejných služeb, tak tady je velký cíl po spuštění zákona 12/2020 k 1.2.2025 v rámci katalogu služeb těch vybraných, které ve veřejné správě se budou poskytovat, je snahou České republiky dostat se už v roce 2026 až na 100% použitelnosti ve veřejné službě. V roce 2026, ano, nejenom v roce 2030. V digitalizaci veřejných služeb online přístup ke klíčovým veřejným službám pro podniky je to opět 100%, ale také v tom roce 2026. Já to vezmu trošku rychleji, protože už na mě tady ukazují. Pojďme se dostat v té čtvrté části. To vás bude zajímat všechny, protože elektronické zdravotní záznamy, přístup těch elektronických zdravotních záznamů. V současné době to jsou údaje z roku 2022, protože z roku 2023 ještě nemáme údaje. Tak bylo 47% lidí, kteří měli přístup k elektronickým zdravotním záznamům, ale snahou České republiky i Unie je, aby v roce 2030 to bylo 100% občanů, aby měli přístup ke svým zdravotnickým záznamům. No a protože jsem sliboval trošku ten můj pohled, tak jaké jsou bariéry v digitální transformaci České republiky? Mám tady zvýrazněné dvě oblasti černě, a to jsou ty oficiální, které se přiznávají bariéry, neboli překážky pro tu digitalizaci. A ty potom červeně, to jsou moje vlastní, které jsem z důvodu dlouhodobého sledování postřehů si sám definoval. Takže roztříštěnost informačních systémů, nepřívětivé uživatelské prostředí jsou oficiální bariéry, které přiznává i Úřad vlády ve strategickém plánu. Nicméně já sám k tomu dodávám, že jedná se ještě o organizační, procesní a právní složitost, která nám vlastně
jako občanům klade ty překážky. Nedostatečná znalost a dovednost uživatelů neboli IT skills. Já dám konkrétní příklad. Lidé ve věku 60 a více pochybují, že budou mít velkou snahu se digitalizovat rychleji než mladí lidé. No a ten poslední třetí bod, nedostatečná osvěta a informovanost, to je to, co vlastně doplňuje ten můj předcházející bod. Tady docela zajímavé informace, Nejvyšší kontrolní úřad v roce 2019 vydal zprávu o digitalizaci veřejné správy. V listopadu bylo zde řečeno, že 4658 agendových informačních systémů poskytujících služby občanům jsou momentálně k dispozici pro občany. Takže občané mají k dispozici 4658 agendových informačních služeb. Ministerstvo průmyslu a obchodu si v loňském roce udělalo přeměření zátěže podnikatelů za rok 2022 a bylo tam do toho zahrnuto, do toho přeměření, pouze 167 nejvýznamnějších právních předpisů. Podotýkám z celé české legislativy, jenom 167 nejdůležitějších právních předpisů. A bylo identifikováno 1789 povinností pro podnikající subjekty z těch 167 právnických předpisů. A pozor, finanční náročnost splnění povinností pro podnikatele v České republice je zhruba 48 miliard korun. Přičemž pokud by došlo k digitalizaci, tak 3/4 mohou splnit elektronickou formou, což jim přinese určité úspory. Já jsem zmiňoval digitální Česko, proto tady vidíte cesta do roku 2026, kam směřuje digitální Česko, dostat se do evropské digitální identity v roce 2026. Když jsme mluvili o tématu, a to jenom krátce, kybernetická bezpečnost, tak je zapotřebí zdůrazňovat důvěru v digitální technologie, ale to nám tu důvěru trošku znevýhodňují kybernetické hrozby a útoky, kterých neustále počet každým rokem roste, bez ohledu na válku a podobně, prostě roste. Data jsou nejdůležitější komodita, informace. Celosvětové náklady, dámy a pánové, na boj s kriminalitou v této oblasti tvoří 5,33 bilionů eur. A proto taky Evropská komise, Evropská služba pro vnější činnost vytvořila novou strategii kybernetické bezpečnosti. Když mluvíme o číslech, nejenom kybernetická bezpečnost, ale i umělá inteligence nás bude zajímat. My v současné době používáme tu první, tu úzkou umělou inteligenci. To ještě není umělá inteligence. Ta sama nedokáže přemýšlet. Ta je jenom velmi dobře naprogramovaný stroj k tomu, aby odpověděla na váš dotaz a odpověděla to z bilionu informací. Ta druhá, obecná umělá inteligence, ta už se dokáže učit. Ale ta třetí, ta superinteligence, to buďme rádi, že zatím ještě není. Ona není ani ta druhá část, jo? O té umělé inteligenci obecné se ještě teprve hovoří. Co je podstatné, tak předpokládaný přínos umělé inteligence pro světovou ekonomiku do roku 2030 se předpokládá, že bude 15,7 trilionů dolarů. Což je zajímavé, protože, a já už se k tomu postupně dostávám, změna tohoto digitalizovaného světa nám přináší zároveň i změnu v dopadu umělé inteligence na trh práce. Podle agentury Goldman Sachs Global Investment Research 1/4 pracovních pozic v Americe a v Evropě bude silně automatizovaná umělou inteligencí. 46% administrativní práce a 44% právnické práce. Ještě donedávna platilo, že pokud jste měli syny a dcery, dali jste je na práva nebo na zubaře, protože to jsou výnosná povolání, případně ještě ajťáci, to taky. Ale dnes vidíte, že i právníci jsou ohroženi. Samozřejmě mimo jiné i redaktoři, proto tady také vidím spoustu redaktorů. No, v každém případě 6% stavebnictví a 4% údržby nám jasně dává, že fyzické práce tolik ohrožené umělou inteligencí nebudou.
možný vývoj českého pracovního trhu, a tímto v podstatě budu končit. Jak se bude měnit struktura tohoto trhu? Na trhu práce v současnosti chybí zhruba 180 tisíc pracovníků. Do roku 2030 přijde cirka 330 tisíc současných zaměstnanců o práci v České republice. Mluvíme o České republice, ano. Zároveň vznikne ale také přes 500 000 nových pracovních míst, a to mimo jiné také v souvislosti s digitalizací a umělou inteligencí. Přes 90% pozic bude vyžadovat alespoň základní digitální dovednosti. V současnosti to činí 54% pozic. Do roku 2030 naroste počet lidí ve věku 50 až 65 let o 17%. Takže když jsem mluvil o tom, že je potřeba učit se základní a jiné digitální dovednosti, je to pravděpodobně bez ohledu na věk. Dopady na trh práce bude to mít samozřejmě hlavně ve zdravotnictví, v sociálních službách a dalších odvětvích, a naroste velké množství neobsazených pozic, protože my nebudeme mít prostě kvalifikované zaměstnance. Pracovní místa ohrožená v digitalizaci jsou tady v tom grafu krásně zvýrazněné. V České republice je cirkem 45,5% pracovních míst ohroženo digitalizací. Když mluvím o tom ohrožení, tak to dávám trochu do uvozovek, protože to neznamená jenom nárůst nezaměstnanosti, ale znamená to především nutnou transformaci pracovních míst, přechod do nových a expandujících odvětví, ale v tuhle chvíli jsou to jenom obecné řeči, když to řeknu úplně otevřeně. Jsou to jenom studie, jsou to informace, jsou to fóra a tak dále. No a zakončím to posledním blokem. Paní doktorko, stíhám to? Už jo, je to skvělé. Tak poslední blok. Dámy a pánové, tuto tvář už jsme viděli před chvílí, je to Bill Gates. A protože se bavíme o učící se společnosti, tak mně se líbila velmi jeho věta, kterou napsal v té knize Business rychlosti myšlenky. Jsem optimista. Věřím v pokrok. Nástroje digitálního věku posilují schopnosti našich mozků. Jsem šťasten, že má dcera bude vyrůstat už v tomto novém světě. Já jsem, dámy a pánové, také optimista, také věřím v pokrok. Nicméně poslední dobou z hlediska psychologie chování lidí se víc a víc ukazuje, a nedílnou součástí toho ukazatele jsou různé incidenty, které, já bych řekl, jsou tragické, konkrétně třeba 21.12. A my nevíme tu příčinu, takže to nemohu opravdu o tom hovořit, že by to bylo v souvislosti se změnami struktury společnosti. Ale my víme, že ono to ovlivňuje naše mozky, naše chování, naše myšlení. Celkově digitalizace je obrovským přínosem, ale je to stejné jako s tím ohněm. Oheň je skvělý sluha, jak se to říká, ale špatný pán, že? Tak nějak to je. Dámy a pánové, já vám tímto děkuji za pozornost a pevně věřím, že jsem vás alespoň trochu natchnul na to, že vývoj digitalizace je před námi a my ho nedokážeme pořádně dopředu predikovat, kam až to půjde. Děkuji vám a přeji pěkné odpoledne. Děkuji za vaše vystoupení. A nyní následuje docent doktor Bohumír Štědroň, kandidát věd. To je muž opravdu renesančního záběru, který se roky zabývá tématy od prognostiky přes umělou inteligenci až po politický management. Pan docent Štědroň zásadně přispěl k výběru tématu tohoto semináře Evropa a svět 2030. Pro ty z vás, které to zaujalo, je zde kniha docenta Štědroně a kolektivu vydaná loni v angličtině. Přeložím je jako Příležitosti k růstu svět 2100. Mimochodem i další ze spoluautorů, docent Michal Kroch, se účastní tohoto semináře. Docent Štědroň je prezidentem České asociace Římského klubu, předsedou prognostického klubu České manažerské asociace a členem Hospodářské komory. Má za sebou bohatou publikační činnost. Pane docente, prosím o váš příspěvek, máte slovo. Takže děkuji za možnost vystoupit na tomto vynikajícím semináři. Děkuji panu poslanci Zlínskému a podíváme se do
prognostiky, tak já vám prozradím, jak vznikají prognózy, tak buď to se sejde několik vynikajících odborníků, tady jich celá řada, a udělají si takovou nějakou představu, jak by to mohlo jít dál, mohou se mýlit, a nebo se udělá matematický model. Matematický model a prozradím vám statky, tajemství, ten se může také mýlit. Já se prognostikou zabývám už zhruba od 60. let. Tehdy byla prognóza, Japonsko mělo velice rychlé přírůstky, že velice brzo předstihne Spojené státy. Prognóza se ukázala jako chybná. Japonsko se dostalo do určité krize. Já se pám, jestli to tady jde. Aha, mě to... Japonsko se, můžete tam dát druhý obrázek, no logistickou funkcí. Japonsko se dostalo do krize a o tom, že by předstihlo Spojené státy, nemůže být ani řeč. Dokonce už bylo předstiženo Čínou. Ano? Můžete tam dát další obrázek, jo? Tak, no a když si dáme do Google prognóza, teď jsem vám prozradil to sladké tajemství, jak se prognózy dělají, ano? Většinou to bývá tak, že tu část, které jste viděli na té logistické funkci, tu lineární, tak tam se dá pracovat s matematickými modely. Já jsem vedl například diplomovou práci před 12 lety na Vysoké škole ekonomické, prognóza vývoje Facebooku. Ano? A ta posluchačka se skvěle, my jsme to po 12 letech kontrolovali, tu diplomku na Karlově univerzitě, ona se skvěle strefila do reality. Ano, ale tam vždycky nakonec je, jak jste to viděli u té logistické funkce, konec. Kdy prostě ten růst skončí. Podobně jako růst Facebooku už byl zastaven. Už se nepohybuje po té lineární nebo exponenciální funkci. No a když si dáme do Google prognóza, tak dostaneme 100 miliony prognóz. Ale pochopitelně mezi nimi existují celebrity. Tak jinak to byly v minulosti, já budu mluvit do mikrofonu, jo? Jednak to byly v minulosti prognózy Římského klubu. My jsme to analyzovali 50 let po těch, kdy byly prognózy publikovány. 19 z nich je chybných. No? Takže prognózy mají i celebrity a k takové největší celebritě v současnosti je prognóza, já vám to důvěrně prozradím, 16 amerických tajných služeb, která je veřejně publikována a každý americký prezident, když nastoupí do funkce, tak prognózu dostane. Biden pracuje s prognózou do roku 2040, Trump pracoval s prognózou do roku 2035. Prognózy jsou z větší části publikovány. Já poprosím o další slide. Ano. A tam v podstatě na ten rok 2030 to vypadá na kivadlový pohyb, to znamená po dnešním období, kdy pravděpodobně z těch dvou válek vznikne asi 8 dalších, předpokládá se, že Venezuela napadne souseda, možná i válka mezi Iránem a Pakistánem, tak po tomto období válek bude zase následovat období míru, kdy dojde k politickým jednáním. Můžete dát dál? Prognóza amerických tajných služeb obsahuje 3 základní scénáře. První scénář je ostrovy. Dneska se tomu říká deglobalizace. V současnosti probíhá určitý proces deglobalizace, kdy země se izolují od toho globálního prostředí, ale nebojte se, v rámci kivadlového pohybu do 10-20 let zase dojde k tomu, čemu říkáme globalizace. Pak jsou to orbity a to je známá věc, že některé země se pohybují na orbitu jiné země, to je příklad Británie, naprosto jednoznačně se pohybuje na orbitu Spojených států. Dokonce prezident Blair, moje sestra je profesorka angličtiny, je velice často v Británii a říkala mi, že Blair byl tak servilní vůči Clintonovi, že mu Britové říkali Blinton, ne Clinton, ano? Naprosto podobně je servilní například Bělorusko vůči svému sousedovi. Takže to jsou orbity. Řada zemí se pohybuje na orbitu nějaké centrální supervelmoci a pro vás bude velmi zajímavý scénář komunity, který říká, že nesmírně roste vliv místních komunit. Ano? Co to je například, to asi všichni víte, že v New Yorku i v Brně se postavila komunita vůči tomu, aby významná nadnárodní firma si tam udělala pobočku. A nic se nestalo. Přes obrovský vliv Amazonu prostě k tomu nedošlo. Můžete dát další slide? Takže
Scénář, kterým pracoval Trump i Biden, předpokládá politickou nestabilitu. Můžete dát další slide. A v současné době se snižuje rozdíl mezi válkou a mírem. Není jasné, jestli je válka nebo mír. No a zajímavé bude zapojování systému umělé inteligence. Já to zkusím sám přepnout, můžu? A když to vyletí, tak to tam zase nastavíte. Ne, funguje to. Takže je tady i zpochybňování budoucnosti státní. Já jsem tady vybral, ale v rámci toho, že budu slušný a budu mluvit krátce, jsem to už nerozváděl. K světovým vynikajícím prognostikům patří Glenn, Kurzweil a Lichtman. Lichtman je známý svými politickými prognózami. Ano, že už 25 let naprosto bezchybně předvídá, kdo bude ve Spojených státech prezidentem. My jsme se snažili to převést na počítač. Máme i nějaké programy, které dělají politické prognozy, ale jedné významné politoložce se to nelíbilo. Jdeme dál. Tohle to je ta kvantitativní prognóza. Ona platí až do té doby, než dospějete do toho vrcholu. Tady máte třeba prognozu vývoje HDP. No a zazněly tady pesimistické názory, tak já jsem optimista, protože Česká republika je zemí inovátorů. To asi nevíte, že v historii jsme autoři asi 37 světových inovací. Uvedl bych bleskosvod. Ano, to bylo vynozeno na našem teritoriu. No a nakonec bych uvedl výroba vody ze vzduchu. Jsme prostě skvělý vynález, ale o tom tady uslyšíte ještě. Či jsme, a já se toho nebojím, jsme velice inovativní národ a velice rychle se přizpůsobíme. Je tady řada příkladů. Ano? Takže jsme inovativní národ. Já teď půjdu dál. Teď jaké jsou prognózy? Mimořádně vysoká inovativní aktivita našich univerzit, ale i firem. To asi nevíte, že třeba firma Avast bez problémů ovládla trh ve Spojených státech s antivirovými programy. A těch vynálezů, které jsme udělali tady na tom teritoriu, je celá řada. Bohužel naše dekadentní média si často vybírají nějaké negativní příklady a o těch pozitivních se z našich dekadentních médií nedozvíte. Ve skutečnosti jsme nejprůmyslovější země Evropské unie, máme také nejnižší nezaměstnanost. Co bude patřit mezi zajímavé věci, jsou kvantové počítače, vesmírné projekty. No a já už bych se podíval na reformu politického systému, protože ty inovace a ten dynamický vývoj si vyvolá nutnou reformu celého politického systému. Tak já jsem to zhrnul asi do 11 bodů, je to k dispozici na stránkách České manažerské asociace i Římského klubu. Týká se to nejenom České republiky, ale i řady zemí v Evropské unii. Na prvním místě by měla být zvýšena pravomoc antimonopolního úřadu. A to asi nevíte, že platíte tady všichni, jak jsme tady v té místnosti, asi 20krát víc za data než třeba Poláci, Italové nebo je průměr Evropské unie. No a antimonopolní úřad nezasáhl. Tam měli pro všechny ty tři operátory, kteří udělali vlastně monopol, by měli dostat 10miliardové pokuty, což by potěšilo státní rozpočet. Podobně v oblasti obchodních řetězců máme asi 7 oligopolů. Tam všude měly padat 10miliardové pokuty. Je tady zajímavá věc a musíme se poučit ze Spojených států. Když americký regulátor nařídil rozdělení monopolu AT&T, tak to trvalo přes 20 let. Oni se neustále soudili, získali vynikající právníky, ty nejlepší právníky ve Spojených státech. No a táhlo se to přes 20 let. Či tady je nutno udělat změnu, musí vzniknout zákon, že ve sporu s antimonopolním úřadem musí soud rozhodnout do 2 měsíců. Něco podobného máme u volebních spor. Tam taky nemůže 20 let rozhodovat, když si stěžujete, jak proběhly volby v Brně, tak nemůže to trvat 20 let, než soudce k tomu, tam je určitá doba. Či musí naprosto nutně tady existovat omezení, stěžuje si někdo na antimonopolní úřad, soud rozhodne do 2 měsíců. Ano? A do státního rozpočtu půjde mnoho desítek miliard
korun. Druhá taková věc je chybějící zákon o lobbingu. Takže u nás v České republice bez problémů operují kriminální nadnárodní skupiny. Tady je třeba, abychom měli zákon o lobbingu, podobně jako Američané mají Lobbying Disclosure Act z roku 1995, mají to Poláci, mají to Němci, takže takhle jsem přesvědčen, že ty nadnárodní kriminální lobbystické skupiny zdržují přijetí toho zákona v Poslanecké sněmovně tady. Takže to je další strašně důležitá věc. Tady těch bodů máte celou řadu. Co bych ještě tak uvedl z těch důležitých? Uvedl bych zastropování dluhu. Tak ve starověkém Římě, za chvilku tam došlo k tomu, že za chvilku si všichni dlužili, tak Římané udělali, a je to i v některých zemích Evropské unie, že když dluh dosáhne určité výšky, už se nezvyšuje a úroky jsou považovány za splátku dluhu samotného. To je naprosto nutné dát do našich zapřed. Teď to vypadá, máme myslím nejvíc exekucí ze všech zemí Evropské unie. Římané byli velice chytří a to, když jste někomu dlužili, tak on vám na zahradě nebo na vašem pozemku postavil sloup. A za chvilku všichni v Římě už někomu něco dlužili, tak nastoupil vojenský konzul a nařídil armádě, aby všechny sloupy dlužníků byly zlikvidovány. A začalo se úplně znova. Bohužel v důsledku mezinárodních arbitráží tohle to není dneska možné. Ale zastropování dluhu možné je. Já bych to na tom, těch kroků je asi 11, já tady nebudu všechny uvádět, máte je k dispozici. A uvedl bych několik věcí, co bude v budoucnosti. Já bych chtěl poděkovat svému panu poslanci, už připravujeme náš na duben, jak bude vypadat svět v roce 2040. Budou tam některá překvapení. Například v roce 2040 bude možná komunikace s celou biosférou. Budete komunikovat s domácími mazlíčky, s rostlinami. Rostliny vám řeknou, jakou mají náladu, už přijdete domů. No a biosféra bude muset být začleněna do politického a ekonomického systému. A druhá taková věc, která se nelíbí některým našim konzervativcům, je, zdá se, že model Země, která lítá kolem Slunce, je nesprávný a žijeme v holografické projekci. Pravděpodobně. Takhle to ukazují pokusy z lasery, které se dělaly jak ve Spojených státech, tak v Belgii, tak i ve Velké. Čiže žijeme v holografické projekci a všechno je daleko víc provázáno. To budou asi překvapení a bude se to už běžně učit na vysokých školách, že když jsme si mysleli i středních, i základních, že svět je placka, pak se ukázalo, že pravděpodobně Země se pohybuje kolem Slunce, no a ve skutečnosti žijeme v holografické projekci. Dobře. No, pokud je o umělou inteligenci, na tom už bych to uzavřel, vznikla určitá mediální hysterie. Umělá inteligence má obrovské limity. Já vás v tomhle tom vás trošku chci uklidnit. K těm prvním limitům, já jsem vedl 3 diplomové práce na počítačový šach, na matfizu, na brněnském matfizu jsem vedl, i na brněnské matfizu, i na Univerzitě Hradec Králové, na Fakultě informatiky. A ukazuje se, že i když ten počítačový program hraje lépe šach než člověk, tak jsou tam velice silná omezení. Pokud děláte trošku něco do sportu, tak zatímco u lidský mistr světa má ten vrchol někde kolem 3000 ELO, u počítače je to 4000 ELO. A jestli použijete superrychlý počítač a bude počítat měsíc nebo hodinu, pořád navrhuje stejný tah. Čili umělá inteligence má vnitřní limity. Já bych uvedl, kdybych přirovnal umělou inteligenci k automobilu, a nemá smysl zkoušet, jestli jste stejně rychlý jako automobil. I automobil má limity, to znamená, může možná rychlostí 200 km, možná 250, ale řekl bych, že o moc víc to už nebude. No a další, kromě vnitřních omezení, jsou tady vnější omezení. V současnosti vzniká obrovské množství zákonů, které limitují umělou inteligenci a její aplikaci. Já jsem přesvědčen o tom, že v budoucnosti třeba umělá inteligence nebude smět provádět ani marketing, ani politický marketing. Budou za to přísné finanční i trestně právní postihy. No a kdo to bude kontrolovat, umělá inteligence?
Takže já bych ještě měl dvě takové zajímavé věci. Před několika lety vyšla knížka Práva umělá inteligence, ten vývoj šel strašně rychle kupředu. Připravujeme novou knížku Umělá inteligence a právo ve spolupráci s Ústavem státu a práva Akademie věd. Takže když by někdo měl zájem do té knížky přispět svojí kapitolkou, tak je to možné. A konečně letos začal vycházet prognostický časopis České republiky. Bude vycházet vždycky jedno číslo v češtině, to už je na spadnutí, a jedno číslo v angličtině. Jestli máte zájem, nabízím všem panelistům i vám všem, tady je řada vynikajících odborníků, že by v tom druhém čísle, které vyjde tak v září, v říjnu, měli svůj příspěvek. Děkuji za pozornost. Moc děkuji panu docentovi Štědroňovi a nyní vystoupí pan profesor inženýr Jaroslav Petr, doktor věd. Je hlavní profesí biolog a bioetik a také čím dál známější popularizátor vědy. Mimochodem, videa z jeho přednášek mají i jednu negativní stránku, jsou silně návyková. Navíc za svou literární tvorbu získal v roce 1992 cenu Karla Čapka za povídku Tajemství cesty a v roce 2021 cenu Magnesia Litera za naučnou literaturu, konkrétně za knihu Desatero smyslů, jak lidé a zvířata vnímají okolní svět. Jistě uvidíte, že ty ceny jsou zasloužené. Pane profesore, prosím. Děkuju. Děkuji za pozvání na ten seminář, děkuji za úvod a já na úvod řeknu, že jsem taky optimista, všichni se tady k tomu hlásili, tak já se k tomu hlásím taky, kdyby ta přednáška tak nevyzněla, tak upozorňuji, že opravdu já to vidím v světle. Biotechnologie ve čtvrt hodině tady postihnout jejich vývoj je prakticky nemožný, protože to je strašně široký obor, strašně dynamický a řekněme si, že asi třeba v biomedicínských aplikacích nebude problém se zaváděním těch nových biotechnologií. Jediný problém, který tam může být, jestli na to budeme mít ty peníze. Protože když jsme viděli vývoj ekonomiky, řekněme si, že ty nové biotechnologie jsou čím dál tím dražší a třeba některé genové terapie, některých závažných onemocnění, tak pro jednoho člověka to stojí 3,5 milionu dolarů. Jo, takže to opravdu asi mít nebudem. A já bych se spíš podíval na ty věci, které nás možná trošku trápí a které nás trošku brzdějí. A to je specifikum evropský, protože tady Česká republika z tohohle toho vlastně jako nemá nějaký pardon. A my jsme si třeba zařídili konec klonu v Evropě. Jo? V roce 2015 Evropský parlament schválil zákaz. Za prvé klonování hospodářských zvířat, přestože tady nikdo neklonoval. Prodej a dovoz produktů z klonovaných zvířat, přestože to sem nikdo nedovážel. A co bylo nejhorší, chov potomků klonů splozených přirozeným oplozením. Co tohle to znamená? To znamená, že třeba tenhle ten vynikající americký bejk, který jako jehož sperma se sem dováželo a my jsme teda z toho měli tady telata a měli jsme z toho ten skot, tak už se sem dovážet nesmí, protože ty telata by porušovaly zákon Evropské unie. A když jsme se tady bavili o klimatické krizi, můžeme si na to každý myslet, co chce, ale budu se tady zdaňovat teda, jak říkal pan inženýr Tlustý, ty kravský výfuky, že jo, já to řeknu slušně, tak čím máte užitkovější krávy, který toho víc nadojejí, tak tím vám jí stačí míň a toho metanu budete z nich mít taky míň. A k tomuhle tomu my si uzavíráme cestu. A teď si možná otvíráme nebo uzavíráme cestu, to já nevím, k dalším biotechnologiím. Shodou okolností dneska hlasuje Evropský parlament o takzvaných nových genových technikách. Co jsou to nové genové techniky? Asi začneme tím, co jsou staré genové techniky. Když se podíváte do minulosti, tak zjistíte, že vlastně ta dědičná informace je na jednu stranu strašně jakoby konzervativní, to znamená ježci mají ježky a kukuřice má kukuřici. Ale na druhou stranu ona je proměnlivá, takže není ježek jako ježek a není kukuřice jako kukuřice. A tohodle toho naši předci využívali a když se podíváte, tak nahoře to ouský zelený, to je teozinta, to je předek kukuřice a dole je palice kukuřice, to, co z toho udělali mexický indiáni.
A ty mexický indiáni jenom si vybírali z toho, co nabízela ta příroda za varianty, a je to úžasný proces. V Mexiku mexický indiáni mají pohádky, kde to je prostě zakódovaný. Oni si vyprávějí, jak se od zvířátek dostala kukuřice k lidem, a to je vlastně domestikace kukuřice. Takže tohle to nám fungovalo tisíciletí, jsme brali jenom to, co nám nabízela příroda. Pak jsme do toho začali šťourat. Přestalo nám to stačit a říkali jsme si, dobře, ta příroda tam mění tu dědičnou informaci, tak pojďme to urychlit, pojďme. A začali jsme do toho pouštět radioaktivní záření, pouštět chemikálie, tím jsme tam navodili spoustu neznámých, nadělali jsme chaos v dědičné informaci a z toho jsme vytáhli třeba jednu rostlinu, která se nám líbila z nějakého důvodu, a tu jsme začali pěstovat. A to je mutant, krutej mutant, takže jestli pijete pivo, tak sladovnický ječmeny, třeba český, jsou připravený právě tímhle způsobem. A nikomu to nevadí, jsou jich tisíce odrůd takhle udělaných a dělo se klidně dál. A pak přišli genoví inženýři. A tam už to začalo být komplikovaný. První genový zásahy do dědičné informace, tak si je dovolím připodobnit k tomu, že stojíte pod mě před stodolou, máte brokovnici a vystřelíte. Jo, tak se asi trefíte, že jo, brokovnice má rozptyl, stodola je velká, dědičná informace je taky velká, jo, máte každý v sobě 30 bilionů buněk plus minus a v každý té buňce máte 2 metry dědičné informace. Jo, 2 metry jsou tam smotaný. Takže trefit se do toho není kumšt, ale těma starýma technikama jsme nevěděli, kam zasahujeme, kam to padne. A proto to teda bylo podřízené nějaký právní regulaci, aby si s tím nemohl dělat, kdo chce, co chce. A to, na tom se svět v celku shodnul a takhle to má regulovaný Čína, Spojené státy, a takhle to jsme měli donedávna regulovaný i my. Ale od roku 2012 máme něco, čemu říkáme editace genomu. Támhle ty dvě dámy za to dostaly Nobelovu cenu v roce 2020, Emmanuelle Charpentier a Jennifer Doudna. A ta editace genomu znamená, že s dědičnou informací můžete dělat podobné věci jako s textem. To znamená, představte si, že máte knihu, která má 3 miliardy písmen, to je lidská dědičná informace, má taky 3 miliardy písmen, a on, tato editace genomu vám dovolí, abyste si tam našli přesně vybrané místo, přesně danou kombinaci slov, a tam jste to buď vymazali, přepsali, něco tam vložili, tohle umíme s textovým editorem na počítači, a tohle umí dneska genový inženýr vlastně díky té editaci genomu, díky těmhletěm dvěma dámám a jejich spolupracovníkům. Takže ta situace se dramaticky mění a teď teda ten svět tohleto přijal s velkým nadšením a využívá to, a ono to otvírá fantastické možnosti. Vy si můžete pořídit pšenici, kterou můžou potom z mouky z této pšenice pečivo, můžou jíst celiaci. Jo? Když máte celiaky, tak jinak jste na to velmi alergičtí, že jo? Ale tady prostě si můžete pořídit pšenici, která nikomu nevadí. Ale u nás je to velmi, velmi komplikovaný, tohle využívání téhleté technologie. A to proto, že v roce 2018 Evropský soudní dvůr řekl, že i ta modifikace, kterou dělá třeba ta radiace, tak je teda jakoby zásah do dědičné informace, to nemohli popřít, ale řekli, že to se regulovat nebude, tomu dáme zelenou, to znamená, vy si to můžete ozářit, nadělat v tom chaos té dědičné informaci, vybrat si z toho něco, zasejít to, a když se vám to líbí, tak to dáte rovnou na trh, ať to lidi snědí. Ale když tam genový inženýr provede přesně cílenou změnu na přesně vybraném místě, tak podle Evropského soudního dvora tohle se musí prověřovat, testovat, složitě schvalovat a může trvat desetiletí, než se takováhle rostlina dostane na trh tady. A to je obrovský problém. Když se na to podíváme, tak tady to máme graficky, když opravdu ta radiace tam naseká tisíce a tisíce chyb v dědičné informaci, tak to nikomu nevadí a naše legislativa tomu dává zelenou. Kdežto, když ten genový inženýr tam vymaže jedno jediný písmenko, ví přesně, který to bylo, a může si to zkontrolovat, že nic jiného tam vymazaného nebylo, tak je to podřízený velmi tuhý regulaci. Dneska se právě v Evropě, v Evropském parlamentu rozhoduje, jestli tyhle ty zásahy budou nadále jako přísně regulovaný. Proč? Protože
když teda já vytvořím tu novou rostlinu tím, že tam nasekám spoustu chyb pomocí radiace, anebo když ten genový inženýr tam provede čistě cílenou změnu a já tyhle ty dvě rostliny dám do nejlepší světový genetický laboratoře a řeknu, hele kluci, holky, rozlište mi to. Řekněte mi, která je z genového inženýrství, z editace genomu a která je udělaná radiací. Tak oni řeknou, ty se zbláznil, to od sebe nikdo nerozezná. A my máme legislativu, která říká, že to, co je tam na tom slajdu nalevo, klidně pustíme a to, co je pravý napravo, budeme přísně regulovat, ale my to nejsme od sebe schopní odlišit. Takže tohle bude stát velký peníze, bude to komplikovat, bude to postihovat i poctivce. Kdo přizná, že to dělal genovým inženýrstvím, tak bude muset projít celým tím procesem. Ty syčáci, který to zatlučou, tak vlastně my je nejsme schopní usvědčit z toho, že lžou a ti to sem budou moc klidně dávat. To znamená, otevíráme dveře těm nepoctivým a komplikujeme život těm poctivcům. Jo? A o tom se teda dneska rozhoduje v Evropské unii a já teda musím říct, že jak jsem optimista, tak k dnešku moc optimista nejsem. 1500 vědců, včetně laureátů Nobelovy ceny, včetně Jennifer Doudna a Emmanuel Charpentier, podepsali otevřený dopis Evropskému parlamentu, aby tam s odpuštěním neblbli dneska. Ale jestli si to přečtou a jestli si to vemou k srdci, já nevím. Takže Evropa ztrácí tímhletím způsobem, si škrtí vlastně přístup k těm technologiím pro řešení svých problémů, který evidentně má, o tom tady dneska spousta lidí mluvila, že ty problémy máme. Už dneska nejsme soběstační v produkci potravin. Když chceme nakrmit hospodářský zvířata, musíme to pro ně dovíst a dovážíme to ze zemí, které mají genový inženýrství volně k dispozici. Jo? Takže jsme kážeme vodu a pijeme víno svým způsobem. Pokud teda bychom to nedováželi, tak třeba drůbež musíme omezit o 40%. Nedělejme si iluzi, že nebudeme jíst vejce a nebudeme jíst drůbež, protože bychom to dovezli z těch zemí, které by krmili tou geneticky modifikovanou kukuřicí a dalšíma. Mluvili jsme o adaptacích na změnu klimatu a tohle je velmi efektivní cesta, jak zemědělství vlastně přizpůsobit té změně klimatu, která přijde. Jako o tom není diskuzí, protože ukazuje se, že brzdit ten vývoj prostě se lidstvu nedaří. Jo. Takže to jsou úkoly nebo výzvy, které máme před sebou. A teď jde o to, jak se s nima popasujeme. Taková vlaštovka, vlastně zkušební balónek je dnešní hlasování Evropského parlamentu, tak si to pak zjistěte. Já si to taky zítra ráno zjistím, až přijdu do práce, jak to dopadlo. A pokud jde tedy o tu prognózu, tak já nebudu dávat konkrétní prognózu a nebudu ji dávat k roku 2030. Já jsem si vypůjčil citát Jareda Diamonda. A Jared Diamond říká, každá společnost se jednou za čas poblázní, váží si věcí bezcenných a zavrhuje věci cenné. V dnešním propojeném světě je nemyslitelné, aby někdo zašel v tomto poblázní tak daleko, že by zavrhl důležitou technologii. Společnost, která se od takové technologie na čas odvrátí, má stále její přínosy před očima u sousedů a má možnost si ji opět osvojit. Pokud to neudělá, pak svým sousedům podlehne. Děkuji vám za pozornost.